get some tequila. Takže bazén lidi, já vás vítám u dalšího videa a vítám vás taky u nedokonalého setu. Jo. Jo, takže čus! Na mě zapomněla zase. Ne, teď už tě chtěj, prostě ne. To jste nečekli, že budu na Scarlett, co? No protože já jsem se jí smála, ale jakože, to neuhodneš, jaký koně si chci vzít, že? Říkám, no jasně, beautinku, jako vždycky. To bylo jinak, ona řekla, tak bych si pro beautinku a jdem to natočit. A já, jak můžeš vědět, že si vezmu beautinku? No, tak jsem to prohrál, no. A jdeme, jsou aktulky, trvalo to docela dlouho, je novej launcher. Myslím, že jste toho všichni viděli, ale teď vám sem dám fotky, jak je to tam načítání. Než se přihlásíte, tam máte aktulky, jak to vypadá všechno a můžete si to teď prohlídnout. No, asi tak. Tady je lidi! Mně se to ještě nenačetlo. No, už jsme tady. Nechtěla bych natáčet. No, tvoje no. Hele, Siena, tam je udělala moc krásný video, Koukněte se na Facebook. Koukněte se na to, na Facebook, tam jsem to video sdílala. Jinak, když nemáte like na té facebookové stránce, tak se tam určitě mrkněte, protože tam někdy dám fotky s fanouškama a tedy, takže se tam můžete třeba i najít. A píšu tam někdy docela důležité informace. Někdy. Okay. Kdeže ten quest je, jo. Aha, u Lorety, to bude určitě něco zajímavého. Pojď se obávám, že to bude zase nějaký mikroquestík. Už jsi to slyšela? Neslyšela. Je, já to nečet... Bude nějaká nová holka ve Star Stable. Ask around, zeptej se ostatních, jestli vědí... Who cares, who she is? Maria, she seems like a snob. Ty jsou milý! That's a blonde girl? I don't know. She seems like a snoop. Ty jsou hodný, ty vole. Snoop je co? Jakože... Snoop? No. Jaj, ty jich chtějí rozhodně přivítat, moc hezky. Já tě nevidím absolutně a nevím, kde jsou všude ty lidi. A jo, she seems like a snoop. Snoop. Ještě bych mohla říkat noob. Who cares? Jak who seems like a snoop. Ale mě všichni tady říkají jenom tu samou větu, ty jo. Mě taky řekli asi dvakrát stejnou větu, takže pohodí. Ale mě ji říkají pořád, já jsem tady ještě žádnou jinou neměla. Fakt? Tak to uvidíš na videu. Doufám, že nebudou lagy na videu. Snad. Joj, moje natáčení. Nevyšlo. Time for a welcome. Čas na to, aby jsme ji přivítali. Píše se tu... běž přivítat tu novou holku. Jo, aha, tak tahle ta holka byla na fotce, Mandy se jmenuje. Čau Mandy, vole, jak se máš? Jo, čus Mandy. Co to má na sobě? I'm not even doing anything, I'm just staying here. Yeah. I hope I... But why? Why should I have anything worried about? It's you, Wood, and blah blah blah. Takže ona je snob. Spy on me, not for a reason, no reason at all. Maybe you okay. Want to help them. Ona se bojí prostě, no, že jako... Hej, musí spát na zem. Mobil, Thanks, Maybe. Sorry, my dad. Help I'm the sorry. New girl. I'm sorry, I could... Pomoc tý holce a sebrat ty věci a promluv si s ní znovu. No, to už jsem udělala. Mandy. Jsem to odklikla. Já nic nevidím, hele, já si vás dám tady do ignor, lidi. Já se omlouvám, ale já fakt nic nevidím a docela mě to štve. Počkej na mě! Mám teďkon stejný quest, ale nevím, kde to svítí oranžově. No právě, podle mě to někde venku představujeme. A nebo taky ne, no. Tak já nevím. Sem někam to míří. I tady nic není! Jo, aha, já možná asi vím, kdo už to je. Tak počkej na mě, já ne. Já myslím, že je to ve stáji, jako ve stáji. Je to tam? Nevím, jdu se kouknu. Jo, měla jsem pravdu. Tak tam počkej na mě, než se půjdeš napřed. Jej, to sedlo vypadá docela dobře. Dobře, to jaký sedlo? Máš jí si brát sedlo. A uzdečku. Aha. Tak ta vypadá jak papír připlácelý na zemi, ale jinak pohodě, no.
Mač grafik. To bylo strašné. To sedlo bylo hustý, ne? A najednou tam prostě to, ne? A jo, really? It's a saddle horse, you say? Ha. Like, bitcho. Víš, že to musíš vydat a nesmíš to být sprostý, viď? A jo, já se omlouvám, mě to trošičku bylo. Máš plný pomocí nasadat Firewinda a mám docela hezkého koně. To je její kůň. Nemůžeš, nemáš slíst náhodou, asi jo, co? Ne! Všichni sedlají koně, jasně. Jasně, no tak Elizabeth, prosím tě, nechoď sem. Klaudie je uhní. Stojím v koni. Ty vole, to sedlo bylo černý, když jsem ho sbírala. No, ono není. Není! Ne, ne, jo, bylo černý, a jo, to je strašný. Ale má zajímavýho koně. Hele, vole, se port, what the fuck? Aspoň má nějakýho koně. Ta Menty je docela creepy, jakože se takhle portuje. Natália. Natália. Firewind, to zní docela dobře. Firewind, ty už tam bylo to jméno, tak co děláš? How do you get on the Scarlet Star? Musím si líst koně a pět. Jo, ona chce ukázat, tak, nebo chce poradit, tak nasednout na koně, really? Víš, to, že se na něj sedneš? Aha. Ne. Ona se tě ptala, jak nasedáš na svýho koně, mě se tam tohle, jak nasedám na svůj Scarlet Star. Ale jinak pohodě. Já to nečtu. Já jo, si to nějak... check the saddle, is it correctly? Jo, ona... Just děláš prdel, musíš jí zkontrolovat sedlo. Pochybuju, že tady budeš potahovat o podbřišník, jestli se tam vejdou dva prsty nebo ne. Yay, come on, nějaký... I'm ready to bla bla bla. Take Mandy out, aha, super. Počkej, ona mi zdrhá, kde je? No taky, já sedím, teďka jsem se presedla na koně. Do prdele, já ji nevidím. Já taky ne, já to musím dělat od znova, ona mi tady zdrhá. Tady je, pojď sem. No, já tady budeš. Od znova. Jo, Scarlett, where are you going? I can't find the place to myself. Proč jsem se nezabil, ty? Mě strašně mrzí, že ty koně nemají, oni nemají prostě otěže. Ona má uzdečku, ale nemá otěže, drží prázdnotu. Dnešek je perfektní, nemyslíš? Se tě zeptá. Pšt, nespoileruj. Moc kecáš. Sorry. Ne, pohodě, to bavá. Ježiš, tady kůň je úplně mega rychlej. Today is perfect, This day is going to be perfect. Jak tě tam vidím vzadu, jak tam klušeš, ne? Ty hromada lidí tady kluše. Budeme se vracet zpátky. Vole, ona si neumí ani nasednout na koně, pak tady kluše. Teďka cvála, jo. Cvalat jsem se učila až po půl roce ježdění. Jsi ani nevěděla, jak se sedá na koně. Ona to není taková sranda, cválat na koni, betové. Pracovní cval je zrovna kruník těžký, já jsem se naučila dřív plehký, píše, než pracovat. Hele, koukně si, jestli Verča není online na Skypeu. No nemůžu, když jedu taky ne, tu s tou holkou. Ale nenatáčíš, já se nemůžu schodit se z kože, jo. No, tak počkej, ne, je nepřítomná. Tak to byla asi Tania, já nevím, kdo to je. Ne, jsem u tebe. Žádný 3, 2, 1. Konrad, jasně. Where are you going? I can't find this place by myself. Thanks Ježiši. For showing me around. Děkuji. Ty už jsi tam? Cestu. Ne, to ono mi tam říká v tom lese. It's difficult to become a member. Jo, aha, chce se přidat k Bobcats. Kam to jede? Mandy! It's difficult to, jasně, Mandy! Se je těžký Mandy! Přidat k Bobcats. Hele, jde balit toho. Aha, nejde ho balit. Hej, nespoileru tady. Come on, I wanna galop. Jo, ona chce tryskat, vole. Ona chce tryskat. Teď neuměla ani sedat na koně. Pšš, tu klidni se. A ten friend byl, jasně, já jsem u tebe hned, v pohodě. Kámo, uhni. Další člověk do ignoru. Sorry lidi, ale já fakt nevidím potom na ty questy, to je trošku problém. A já se sorvám. Tak. It's lovely here. A friendly race. Jedeš? Já počkám na tebe. Jo. Ježiš, to prdel, Shira. Let's go, Mandy. Počkej, a ona... Máš na ní čekat, nebo ne? Asi ne, co? Oh, fuck. Máš čekat na tu Mandy, nebo nemáš? Dobrý. Ona se tam portne, když tak záhadně. Já jí za sebou... Jo, ona tam cvala pracovním cvalem. Byť přede mnou tryskala, ty vole. Fuck the logic. Ježiš, já nevím, kam mám jet. Já taky ne. Jo, počkej, zeď, au. Aha. Jo, aha, sem máš jet, ještě je úplně retardovaný. Uhni, krávo.
Já jedu první. že by byl další race? Au, nemyslím si spíš, protože, no, i když. Kdo by ti to dával, že by tam stala ta Mandy, jo? Mandy. Ne, Wendy. Říkám Mandy. Já No, jsem neřekla já Mandy. jsem rozuměla Wendy. Ty už za všem slyšíš, ty jo, youtubery. To není pravda. Vyhrála jsem, co s tím uděláš? Tady ještě nejsi? Ne, pač jsem tam to zkazila. 12 se pomalu pošupuje. Víš, kam zase jede? Jsem si to nepřečetla. Haha, for real nice. Mandy, teď zastavila. Is it invite you over and talk to that blonde, the Aha, blonder? máš si Jasně, promluvit s Loretta. ním. Jak jinak? Já jsem jela za ní, ty vole, a máš si promluvit s Loretou. Hello. Around this place where her like she's your new BFF. Jasně, je to můj best friend, way. Úplně nejvíc. Jo. Hello, the tires, come on, I wanna hear everything. Já jsem Everything to vodka, better já than jsem to you. No, I vodka. can. Yes, you can. Jasně, prostě, že chce vědět bla bla bla, jak to teda všechno je a bla bla bla. Jedeš? Jo. Šneku! Teď já jim to musím ukázat asi ne, když natáčím. To není jako, Teďka když děláme nezajímá. questy, Počkej, vole. Mandy někam zmizela. Jako komu mám jít? Listen, Natáš. Jo, aha! Ty si máš s někým pokecat. Nebo ne? To nevím, ale nevím s kým a... A já nevidím ty oranžové blbosti, ty jo? Aha, já už možná vím zase, kde to je, Ve sakra. stáji? Jo. Ona ta sta je zrovna tak dementně udělaná, že... Počkej, proč máš dávat rukavice koni? To nevím. Bude chodit na kopítkách rukavičky. Aha, ty jsi odsedlala, proto jsou tam ty rukavice, ale tak kůň s rukavičkama na kopytách by byl určitě lepší. Jasně. Než se nadáš, přijde tvůj den. Čas. Ne, den. Čas! Den je lepší. Ne, ale nerýmuje se to. Kecám, noc je nejlepší. Ho, Fajn, Loretta. Ježiš, oni tady všechno ztrácej, ty vole. Ty to vždycky jenom odklikáš, sakra, já to tady musím to. Tak si přečti jenom ten krátký popisek, to docela stačí. Ale no tak, já chci vědět ty keci. Oh, really? Tell me everything, What the please. fuck? Aha. Jo, jsem taky lekla. Co to dělal? To krade, ona krade, Tam. ona krade. To je čorka! Ich bin čorka. Ty jsi, víš, že jsi řekla, že jsi čorka teďkom? Já vím, ale jakože tam mluvím za Mandy, ne? Nechala tam vzkaz. Kámo! Taková čorka. Tam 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 tam. Hej, kam otazník na tebe mluví? Mandy, doing with Loretta is bad Počkej, what the fuck? first place. Dan, wrong bris. What is What the not fuck? Mandy must drop it and Loretta maybe? Máš Dan, wrong sledovat... birthday. Julia maybe. Sofia nope. You call Kámo, with máš me? sledovat letící papíry, really? Ježíš, nemusíš mi všechno spoilerovat, Anne. Tak pojeď! Ale já to tam čtu si to asi, ne? Hop. Šup, šup, šup. To je čorka tohle holka normálně. Ich bin čorka. Ich bin čorka. Ich bin. Můj talent bude chytání papírku. Ich bin chytač papírku. Hej, papíry. Tyjo, a co jsem si myslela, že ta holka je příjemná. Jo, no. Ale zatím to nejsou mikrojední questy a docela mě baví. Jo, no, taky Upřímně. konečně něco zábavného. Čekala jsem, to si děláš. Teď já tady mám zase hromadu lidí, takže ignore. Kamo, co to Ignore. udělali s biotejkou? No tak. Ne, Nataliu Dokvič si do ignore nedám. No Tuhle si dám do tak. ignore. Lidi, já si potřebuji vzít ten quest. Jo, díky. Follow me, do you want? It's not what it looks Ne! Why do you think there won't be here. something shadow You of read me? my note, yeah, and?
And hovno. Do Loretta's you think it's be something? Ježíš, na to odpověď Loretta's bag. Loretta's What bag. do you mean, Loretta? That green bag is mine. Aha. Ježíš, jaký byl ten bag? Barvu. Zeleno, hnědej. Blue, yellow, pink. Aha. The yeah, fuck? Must take the wrong one. Finish. Ha! Sakra. Ha! Sakra. Už chápu, proč je tady tolik lidí. Ty to máš špatně? Jo. A dala, co jsi dala? Počkej, počkej, já se to tady musím všechno odklikat, protože... Aspoň vidět. Já si myslím, že možná byla žlutá. Yeah. Loretta's bags, jo? Information about aha, top girls. Tak co si dalo to první, Loretta bags? Loretta bag, what do you mean? Proč si myslíš, že to je Loretty taška? Mm. Ta zelená taška je moje. No a... Jo, ale my jsme se nepodívali, počkej! Ať my nevíme, jakou její její pink, taška má barvu. Pink, určitě pink, určitě pink. Continue, jo, mám pravdu. Jo. Why do you think there be something shadow about me? Information about pop girls? You lie about your reading. No. Že lhala o svých. No, právě, proč by uměla jezdit, ale? What am I lying? Not lying. Co si dáš? You can saddle a horse and when I a teď ona jela dobře docela. No právě. Everyone can see you're not experienced. Not be something to me. Co si dala? Počkej, co si dala? Já už nevím. Dá se you can saddle a horse nebo jo, everyone? Jo, you can saddle toto. Jo, že jsi uměla nasedlat koně. Jo, jo, on girls in the stable. You make them think that you are on bags. Počkej, to tomuhle nerozumím. I'm not počkej, snooping. I'm not snooping. On the girls on the bags. Já nevím, co je snooping, tak počkej, já se podívám. Já se podívám. Vydrž. Sorry lidi, naše dobrá angličtina. No tak jako já nevím, snooping jsem nikdy nepoužil. Já taky nemožná, já tam, nevím. Proč tam italštinu? Taky právě jsem nikdy nepoužívala, tak já nevím. Čeština, angličtina, tak snooping. Špehování. Jaj. Tak já nevím. I já jsem nešpehovala holky ve stáji. What makes you think proč that... Proč tohle to dělala? Jak si to můžeš myslet? Jo, ne, jako, jak se to můžeš myslet? Tam říká. Tak co si dala? No, co si to o mně myslíš? Počkej, nevím, já jsem přečetla ty odpovědi. You've been... Booking, já nevím, co je zase you get a note where you write down some you of their names. You forget to write down some of their names. Jo a jo, ona přece věděla jejich jména. Takže to druhý. Asi jo. Continue. Jo, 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 finish, mám to. Dali jsme to dohromady, lidi. Okej, okej, tell vidíš, nejsme everything. Tak špatný v té angličtině. Jo no, tak teď mi řeknu všechno ti blablabla, anyway. Listen to Mandy. Sister, I hope that mind. Get a little brother or sister, but I never got one. But my parents is only children as well. Yeah, takže jedináček a serají to asi. Fun, blablabla, pretty much boring. Já jsem to odklikala, to ti to docela mrzí, já jsem to chtěla přečíst. Co tam říká? Něco, že chtěla malý, prostě chtěla ségru nebo bratra, ale nemá ani jednoho. Na ty a jen děkuju, nevidím na Mandy. Než se to nechce číst, to je strašně tak to nečti, dlouhý. Tak to prostě odklikej, ale ti se tak stopnou a přečtl si to. A letter from Barton, jasně, taková čorka. Prosím vás, jsem ráda, že nás vidíš, nevím, kdo to psal na ty a... tady ta Anna, Miss Might, teď se spíná. Takže teď tě vítám u videa, ale potřebujeme, abyste to natočili. Takže... Began the detective work. Máš říct Loretě, Julie a Stephanie, že jsi viděla... What the fuck? Jsi neviděli její sestru, ona není jedináček, vole. A tak snad si to špatně přečetla, no. Tak jo. Takže se jdem ptát. Sim. Zase na mě nečeká! To ty tam zase odklikáš všechno a zase budeš komentovat dopředu. Ne. Jo. Ne. Jo. Ježiši, ne. Ježiši, ne, musíš jít na detektiva. You ask for me something, you... Ne! Jo, aha, co jsi to bylo na tom papírku? Kdy má narozeniny? Jo, birthday, něco birthday to bylo, continue. Continue. You want ask for me, blah, waiting for me. I have co dělá tvoje rodina? Ne. Jak, cože? Ježíš, počkej, me something. Jak vypadá tvoje rodina a jsi žila vždycky v Moodlandu?
co tam dáš, asi jak vypadá tvoje rodina, continue, finish, mám to. Jo, taky. Problém vyřešen. To prdele! To budu dlouhý. Počkej, tady si jednu vynechala, vrať se! Se k ní vrátím. Aha, tamhle další. Birth name, continue. Počkej na mě, počkej. Family, continue. Co jsi dala? To stejný jako u ní. Aha. Continue, finish. To jsou samý otázky, tyjo, tenhle ty aktulky. Ale jo, tyhle ty aktulky se mi líbí, to chválím. To prdele. Birthday, continue, family, continue, always, continue. Počkej na mě. Finish. Počkej na mě, počkej na mě. Bye bye, Anne. Komu ten quest odezdáváš? Mandy. A Mandy nepřečetla jsi to špatně s tou sestrou, protože to nějaký divný, nemyslíš? Jo, je to dost možný, jsem hele, to špatně carrot přečetla. Cake tady má někdo. Já nevidím Mandy, kde je? To nevím. Lidi, prosím vás, promiň, ano, vím, že jsi byla ve videu, ale patřu vidět na Mandy. Já nevím, kde je Mandy, kde seš? Se koukni na mapu, ne? Ježíš, zase! You know spoken to... Ježíš, s kým jsme se ptali? Loretta? Loretta, Stephanie a ta třetí. Juliet nebo Tan? Asi Juliet. Tan to nebyla, Tan ta je ta, co má ten race. Takže Juliet. Did you say they počkej, prosím, tam mě, já jsem ztratila Mandy, já nevím, kde je. Kurva, kde ta je, ta holka? Nevidíš mě na mapě, nebo co? Já vidím zelenou tečku. Jo, ona je ve stáji. Není ve stáji. Tak kde je? Počkej. Takže Julie, kde je Natka? Čau, tady jsem. Aha. Stefany a... Já tě nevidím. Jsem tam já jsem tam totiž nejsem, vole. Počkej, na mě, prosím. Já jsem se tam šla něco zkontrolovat, já to ještě nemám. Jo, aha. Did any... Jasně, stoupni si do ní, N. Udělala si moc dobře. Já vím. Máš to nakliklý? Já už jo. Ježišmarja, já nevím, která řekla, která má narozeniny v tom, ty vole, já to nečetla. Loretta, Stephanie, nope. Kamo, která řekla, že má narozeniny v tom, na jaře? To nevím, ale... Julie třeba? Continue. Jo, Julie. What did you out about the families? Loretta has a normal family. Juliet dead isn't... Cože, jak tam vědět? Continue. What do you think my sister co is? Co jsi dala? Ona je blondýna a určitě... Ale ne předtím, co jsi dala? Já nevím. Loretta has a normal family. Juliet dead isn't biology father. A zase blbě, já nevím už. Já nevím už. What do you think my sister is? Počkej, ona má sestru mezi Bobcats. Jo, asi jo. Loretta has What do you think my sister is? Já si myslím, že jí sestra je Loretta. A je to špatně! Tak co, sakra, už já nevím, kdo má na jaře, má toto, já nevím, jestli to Stephanie, vole, nebo... Jo, já, aha, tak Julie, dobře, fajn. Ne, je to Julie, ono když to klikáš no, špatně, tak je to pošle hned dobře. Zpátky. To říkám, Julie, je to dobře. No, dobře. Julie, continue. Loretta has a normal, continue. Julie, to jsem ještě, ne, to jsem zkoušela, sakra, už. Genius, jo, já jsem genius, je to Julie. Jo, já si, jako Julie, fakt. Julie, this is half sister, ona má nepravou sestru, víš? Jo, aha. Takže nemá. Jo, ona je to jedináček, ale jsem máš najít její nepravou sestru. Ale tak jsem měla taky pravdu. Kdyby jsi to četla? Ale já měla taky pravdu, vole. Kdyby jsi to četla? Ale já měla taky pravdu, to je na hodiny. Jo, nemáš to tak. Takže, dělej, Jen. Já tě nevidím. Já to potřebuju to, ať se to dlouho nerendruje zase. Takže hele, tohle je asi pone Daugner. Čusa, zdravím tě do videa. Takže my se tady s váma loučíme, doufám, že to dneska ještě vydám a čusák. Čus.